Díl 4. Zbraně osudu. Tak podsvětí. Taji! Senseji! Meč ohně tady byl. I naši přátelé. Ale už cítím jen ztrátu. Přišli jsme moc pozdě. Zbraně živlů říši opustili. A teď jsou v podsvětí. Konec se rychle blíží. Bezva. Na místě, kam smrtelník nemůže. My se tam dostat nemůžeme. Ale draci ano. Náš tatínek nám často o dracích vyprávěl. Jsou to tajemná stvoření, která patří do obou světů a cestují mezi nimi. Co? A nezešíleli jste? Když mu došlo, že se snažíme ochránit meč ohně, stal se z něj velký mazlík. Nech toho. Jay nemůže mluvit, ale rád by věděl, zda máte ráda modrou. To je má oblíbená barva. Jo. Božínku. Jo. Tohle je loučení, že ano. Vrať se mi celý, prosím tě. Nemám chuť vést celou dílnu sama. Slibuj, nebudu pryč dlouho. Nechám před dílnou hořet svíci, dokud se nevrátíš. Jeďte tam sami, pro všechny na něm stejně není místo. Máš pravdu, Koule. Ale já už vím, jak to napravit. Klídek? Ne, tak rychle. Jo, to je paráda. Ano, je to celkem fajn. A jak ti draci procházejí do podsvětí? Řekl bych, že to hned zjistíme. Skočilo to? Těžko. Doufám, že draci vědí, co dělají. Zrychlují! Držte se! Pevná zem, zvládli jsme to! Sensei je uvnitř. Už nás čekají. Zastavit! Bez prohlídky sem nic projet nemůže. Ninja šťára! Dobrý, můžeš jet. Ach, jo. Řeknu to jako první. Jsem nadšený, že náš Jay přišel o hlas. A když sem spadne víc než jeden ninja, volám ninjové nebo jen ninja? No, stačí ninja. Jo? Tak fajn. Takže ninja! Napočítal jsem 10 kostíků na každého z nás. Úžasné vyhlídky. A je. Má někdo nějaký nápad? Bratře. Bratře. Odevzdej jim meč. Ninja go!
Budete mi jej muset vzít. Bude mi potěšením. Dej mu za vyučenou. Nějaký nápad? Jsem jedno ucho. Co? Že je tady velké hemžení. Že vůbec nemáš rád koření? Už to mám to. Nikdo se tu nikdy nežení. Jo? Ale ne, tornádo stvoření! Vítej zpátky. Ale to by jistě mohlo přinést katastrofální následky. Ano, všichni poneseme katastrofální následky. Pojďme na to. Země! Oheň! Led! Blesk! Ninja Go! Pohyb, není času na zbyt. Ne, to je učitelův souboj. Hned mi ty 4 zbraně přines. Ne, to ty teďka budeš poslouchat mě. Co? Moc všech 4 zbraní nikdo sám nezvládne. Sobecký hlupák. Myslel jsi, že mě nenapadne, že mě zradíš? Co? Co se to se mnou děje? Skvěle si zapadl do mého mistrovského plánu. Ani já sám bych nezvládl jejich moc. Nyní, když jsou zbraně spolu, vytvoří silný vír v prostoru a času, který mi pomůže k útěku z toho příšerného místa. Ale náš otec by si tohle nikdy nepřál, bratře. Ovšem náš otec už není. Dobro a zlo, ty byly vždy v rovnováze. Ale kam jdu já? Tam bude rovnováha narušena. Brzy budu mít sílu zmocnit se všech 4 zbraní a potom budu moci změnit svět k obrazu svému. Ty, tebe měl otec vždycky radši. A je pryč. Ale zase se sem vrátí. Budeme připraveni. A také na pozoru, kdyby spřádal zločinné plány. Potom už jsem svou roli splnil. Rovnováha byla obnovena. Prozatím. Hele, teď já! Jsem tak šťastná.
se vrátí. Jen prozatím. Ještě to neskončí. Lord Garmadon se jistě vrátí. Budeme na něj připraveni. Tak jo, tohle už nikdy neuděláme. Dobrý nápad. Asi si místo toho radši plácneme. Souhlas. To byl ode mě vtip?